Koukám, že nepodléháš bohemství a stále vstáváš, když je noc ještě mladá. Víš, když jsi včera tak vydatně pracoval, obohacoval svět svými názory a stavěl školy v Africe a léčil rakovinu, tak jsem se rozhodla, že ti udělám snídaní. Chceš se dneska na tu školu vykašlat? Povídat si. Utahuj se ze mě, v pořádku. Jenom bych se rád opovídal. No tak dej mi tomu, že jsem to myslela alespoň trošku vážně. Prostě jsem ti chtěla udělat snídaní. A dneska mi to odpadlo. Myslíš, že se mnou něco reálného je? Myslím si, že tě to moc zajímá. Že nejsi schopný dotahovat věci do konce a... aby byla upřímná, pořád si jenom hraješ. Něco pozitivnějšího by tu poránu nebylo? Mám chuť se ožrat ze všech těch svých špatných vlastností. Sebepoznání musí být zcela upřímné. Občas máš i docela světlé chvilky, ale... prostě nejsi schopný dotahovat věci do konce a moc spoléháš na ostatní lidi. Dobrá. Taky kávu si dnes osadím a trochu víc. Žádný ústupky. Víš co? Jdu to přece jenom zkusit.